také vazí tam u dnešního vlogmas videa, předposledního vlogmas videa. A asi je vám zřejmé, že tohleto video vyšlo později, než jste zvyklí, ale já jsem tak nějak furt nevěděla, co by. A rozhodla jsem se, že to bude takovej prostě vlog z běžného dnešního dne, 23. prosince. Protože my dneska to nemáme úplně váleční, ale máme to takový zkrášlovací, protože s mamčou jsme dneska objednaný do Amy Beauty. Já tam jdu zase na kosmetiku už po druhý a mamka jde na korekci obočí, na kontrolu a případnou opravu. No a potom jdeme na nechty, takže to je dneska takový fakt jako beauty den. A já mám teda tady tyhle ty nechtíky. Ale budeme to měnit. Já jsem teďka akorát koukala na Pinterest, co bych asi jako vybrala. Jinak teda musím říct, že co se týče jako výběru nechtů, tak já vždycky koukám na Pinterest, protože tam je těch nápadů strašně moc. A samozřejmě já, jakmile je tohleto období, tak se vždycky snažím vybírat něco vánočního, jo. Ale mám hrozný problém vždycky něco vybrat. Tohle je roztomilý. Tím sobíkem. No, takže já se takhle budu ještě projíždět to nějakou dobu, pak ještě úplně nechtařky naší u Soničky. A uvidím. Protože teďka mám ty červený právě, takovýhle. A vůbec nevím, jaký budou další. No, tak musím něco vymyslet hezkýho. Co bych jako tak vybrala na ty Vánoce zase. Jinak teda já jsem se vrátila před nějakou chvilkou domů, protože jsem dneska nespala doma, byla jsem u Soničky, protože jsme si dělali Vánoce. A ještě odpoledne vlastně v neděli my jsme byli na takových malých trzích vánočních v Powerlech s Péťou, jeli jsme pak na suši, taky jsme si dávali dárečky a tam ukážu, co jsem od nich hezkýho dostala, protože jsou to krásné věci. A co jsem si koupila ještě na těch trzích? A my jsme na těch trzích chytli zase paní, kterou jsme tam zažili už minulý rok a ona tam měla různý svíčky a vosky a tyhle věci. A tentokrát tam měla i plovoucí svíčky. Mě to přišlo hrozně hezký, protože podle mě naše Týna nikdy jako nepouštěla lodičkový svíčky. Takže jsem si říkala, že by bylo hezký to koupit, že bychom mohli každý takhle jako si pustit svíčku. A mám tam teda různý typy. Já jsem vám to takhle vyndala, aby to bylo líp vidět. No a podívejte se, je tam třeba takhle jako méďa, stromeček, tady je i Santa, srdíčko a pak takový tyhle ty klasický tvary. A ona tam paní měla i tady tyhle ty s tím dřevěným knotem, který praská, tak na to jsem hodně zvědavá. A musím říct, že třeba ten stromeček úplně nádherně voní, jako ty svíčky fakt krásně voní. Takže jsem nám tam takhle každému vzala plovoucí svíčku. A budeme zítra pouštět, tak se na to těším. Paní má jako udělanou značku nějakou Amandy Kendall, handcrafted. A měla jsem u ní i jako vosky a taky to moc hezky vonilo. Tak mi schválně dejte třeba vědět, jestli pouštíte na Vánoce lodičky, to mě zajímá. No a pak jsem vám chtěla teda ukázat takhle dárečky. Tady tu dozu jsem dostala od Péti, taštičku, respektive tašku. Mám od Soničky, jako krásně vánoční. Ta doza je strašně hezká. No a co jsem v ní měla? Já jsem vůbec nevěděla, že u nás u nádraží je takový speciální krámek, a který se jmenuje Mídlárna u zámku Teplice. A já jsem tam od tamtaď dostala takovýhle věcičky dvě. První je teda mořská, nebo sůl, mořská sůl z mrtvého moře. Takže to se úplně těším, že to mám ráda. No a pak tady mám tuhle tu špachtličku na masky. To mám velkou radost, protože jsem si to vždycky chtěla pořídit. Nějak jsem se k tomu nikdy nedostala a Péťa mi to tam teda pořídila. Takže takovýhle dvojici. Pak tady mám samozřejmě kokosovou svíčku Heart and Home. No a potom tady tyhle ty slimáčky pod oči a mám tam i masku a to Pétě hrozně chválila, ona to taky objednala z Ali. A tady tyhle ty levandulový takový ty ponožky na nohy. A ještě jsem dostala náramek, ale ten vám musím ukázat chviličku, to musím sundat. Takovýhle nárameček krásný a ten má takhle střápničku a sluníka. Takže to byl takhle balíček, který mám teda od Péti v té krásné dóze. No a co jsem dostala od Soničky? Dostala jsem kalendář s našima fotkama. Z toho mám velkou radost. Tady jsme takovýhle krásný na svatbě s Dovči a tedy. Takže
Tady máme takovýhle krásný kalendář s Maruškou. Co tam ještě máme? Tady jsme byli taky na dovolený. Tak. A tady to měla Sonička narozeniny, takže mám takovýhle krásný kalendář na rok 2020. Tak to mám radost. Věc, ze který mám samozřejmě radost, tak kterou jsem si i přála, tak Sonička věděla. Tak je Popka a mám Siriusa Blacka, 16. Tak to mě velice potěšilo a těším se na Ježíška, jestli budou ještě nějaký jiný Popky. Samozřejmě věc, která nesmí chybět, opět svíčka. A tohle to teda nádherně voní. Lesní plody, krásná vůně, fakt jako úplně nádherná. Tak se těším, až si ji zase zapálím. Pak, holky mě znají, jo, takže tady mám další, tady do koupele, bombičku od Isany. Věc, kterou mám velkou radost, tak je tady tenhle ten Garnier Bio Lemongrass, to ví Sonička, že ho mám ráda, oni ho mají doma taky na mý doporučení. No a pak tam mám ještě ozdobu, kterou mi vybrala Maruška na stromeček, takovouhle krásnou, týhle lízo. A mám tam takovou nádhernou dozu, to vám taky musím ukázat, jestli to teda zvládnu vyndat jednou rukou, protože je těžká. Tak a takovouhle nádhernou dozu, Tessori the Orient, a je to teda řada Ayurveda. A ty obaly jsou teda nádherný. Takovýhle úplně krásný obaly, takhle to vypadá. Tak to je úplně pecka. Hodně intenzivně to voní, tak se mě říkala, že mě to určitě bude vonět, protože já mám ráda ty výrazný vůně. No takže takovýhle krásný dárky zase, jo, takže já mám opět před Vánoce a holkám tímhle tím moc děkuju. Mám z toho velkou radost. Já jsem vám ještě teda chtěla ukázat, jsem nasadila vánoční pyžamo. Tady tohleto krásný vánoční je z Primarku, vy jste ho mohli vidět v tom Primarkovém holu, má na sobě teda ty sobíky. Červený tričko, ono má třičtvrteční rukáv, což je úplně super. A dlouhý kalhoty, takže to mám moc ráda. No a jinak teda bych to měla echt vánoční, tak teďka mám tady na ruce tenhle ten perníčkový krém, který úplně božsky voní od Jay, já jsem ho dostala od mojí trenérky od Verunky. No a čtu Tichý roky, Alenu Monštajnovou. A to je teda super. Zase opět to bude super. Já jsem k tomu jednou sedla a už mám nějakých skoro 70 stránek přečtených. Takže se těším, až to dočtu. A pak vám určitě udělám hromadný video z těch všech knížek od ní a porovnáme si, co bylo takový jako nej a jaká knížka podle mě byla úplně nejvíc jako top. Moje babička říkala, že byla úžasná. Tahle byla fakt prej úžasná a ona četla taky všecky, protože jsem je půjčovala. Tak uvidíme, no. Tak to by bylo také zatím všechno. A já se jdu zatím oblíct, trošku se ještě dát dokupy, když já jsem už přimalovat nebudu. Právě kvůli té kosmetice, protože aby se slečna kosmetička nebo paní kosmetička nemusela moc trápit s odličováním mým. A pak se vám zase nějak ozvu, třeba z nechtíku nebo z něčeho. Tak zatím pa. Amy Beauty Centrum zdraví a krásy. A opět super je na tom to, že oni mají vlastní parkoviště. Takže značka Ideál a my se jdeme nechat krásy. A za dveřma už jsem dávala zrskovi, ale vůbec to není vidět, protože je tam tma. Bojte se, přijeli jsme něco po 16:00, jo. To je prostě šílený, tohle to počítá. No jo, jsme doma, ano. Ty jsi pašuk, no jo, ano. No jo, jsme doma. Ty jsi brok, viď? No jo. Dostaneš nějakou ňamku. No jo, ano. Jsme doma, ano.
Takhle, takhle, opět ona šílená, když od někde přijedem. A vrátíme se domů, viď? Vlača, že jo? Že jo? No jo. No jo, paníčka ještě dole. No, ano, ano. Tak jdi, tak jdi. Ano. No, dole je. Ano, je dole. Dole je. Kde dole? Kde dole? No, kde je dole? No, kde je dole? Kloč. Je tam? Je tam. Přesně tam. Tak, my už jsme se vrátili domů. Já jsem teda úplně odmalovaná, jak můžete vidět. Protože samozřejmě jsem byla na té kosmetice. A kosmetička mi i barvila v obočí. A podařilo se jí zase dostat pryč několik těch bílejch teček bláznivých, který se mi dělají. Ale říkala, že oproti minulé je to super, že už se mi nedělají jako nový, že spíš mi vyndavala ty, co se jako zvětšily, takže paráda. A ona to mi teda skvěle, že mě to skoro vůbec nebolí, takže úplně super. No a mám i udělaný nechty, takovýhle modrý, zimní, tak mám radost. Takhle vločka, sobík a tak, takže jsme konečně doma a venku je prostě úplně hnusně, pršelo a je tma, no, takže co dodat. Jinak teda ještě, co se týče teda Amy Beauty dneska, jak jsme byli, tak my jsme tam teda nesli i slečně paní dáreček naší kosmetičce a dostali jsme normálně taky taštičku a hele, normálně, jak mi to spadlo, jsme dostali takhle vínečko, seko, prosecco, víno frizante, takže úplně takhle dáreček vánoční tam, tak to mi přišlo hrozně hezký. Takže opravdu já to tam můžu jedině vychválit, pokud mě sledou nějaký ústečandy a přemýšlíte kam jít na kosmetiku, tak to Amy Beauty je úplně superový. A oni tam nemají jenom kosmetiku, všecko možný, já ještě tam a uvažuju o fyzioterapeutovi, takže uvidím, no, ale tohle to nás potěšilo. Jinak teda ještě k nám by měla mezi svátkama dorazit naše kamarádka a kolegyně, který za prvý přijela dcera a její vnuci z Francie. A protože jsou to dva kluci. A samozřejmě se člověk bojí, aby oni pak nebyli naštvaní, že každý má něco jiného. Tak jsme jim dneska ještě takhle v pepku pořídili takovýhle jako já tomu říkám monster truck, jo, já vůbec nevím, co to jako přesně je. A jsou to fakt pěkný takovýhle velký autíčka. A jsou takový ty jako, že když se asi natáhnou, no a ten setrvačník, tak se i tak jako hejbou na těch pružinách a vypadají fakt pěkně. Takže jsem jim tam dneska takovýhle dvě mašiny vybrala, tak snad budou mít radost, no. Tak jsou stejný, tak se kluci nepoperou, to je hlavní. Teďka přemístila k počítači a teď se tady dobře zastavila chudinku Peťu. A počkáte, to napravím. Primárkový hol, takže teďka se chci určitě kouknout a asi u toho i dodělám tenhle ten vlog. Mám třeba něco dělat v kuchyni? Klasika. No a jiná, která tady mám připravený, takhle 4 nádobky, ještě mi schází jedna. Nevím, jestli to víte, tak třeba vám řeknu něco novýho, nebo to už dávno víte, ale pokud máte rádi laž a máte tady tyhle ty nádobky, tak většinou na nich je napsáno, teďka aby se to, není panenský, krýmek ze 100% recyklovaného plastu, přineste nám zpátky 5 čistých nádob s tímto symbolem a dostanete čerstvou masku zdarma. Takže já tady mám 4 už tady tyhle ty nádobky a už jenom jednu, pokud budu mít. A pak dostanete čerstvou masku zdarma, když dorazíte do Laše, takže pokud jste to nevěděli, tak určitě tyhle ty krýmky nevyhazujte. Ale uschovávejte si je, když dorazíte na prodejnu, tak je máte pak za navrácení takovýhle dáreček. Takže to si myslím, že je úplně super. Takže já jsem to teďka nedávno vymývala právě a mám tady připravený tyhle 4, musím si je uklidit do šuplíčku. A tak, no a jinak ještě dneska jsem vám ukazovala i na Instači tady tenhle ten zlatý zázrak. Mě to vůbec nevonělo, ale pojďte se, jak se to všechno třpití. Je to krásný. A už mi to i voní, takže nikdy nevíte, že když na poprvé vám něco jako nešmakuje, tak na podruhý se do toho můžete zamilovat. A pojďte se, jak se to leskne. To je úplně paráda, takže na léto tohle to bude velký must have. A jinak tamhle už jsem připravila
věci na zítřejší odjezd do Libouchce. To je Ježíšek, který se u nás zastavil. Tahle ta taška je úžasná, to je z Tigru. Za 30 korun a je velká. A já to mám připravený, zabalený. Takže už jenom zítra to všechno vzít do auta a odjet. Jinak pokud jste to teda nevěděli, tak my vždycky odjíždíme právě do Libouchce na štědrý den. Jsou pelesknu, jak jsem ještě namazaná. A jsme tam vlastně celý ten den, plus ještě do 25. nejspíš. Pak pojedeme domů, takže vždycky jsme všichni společně na Vánoce. Takže to je super, právě proto vždycky to všechno seberem, zbalíme a odjíždíme směr Libouchec, kde trávíme společné chvíle v rodinném kruhu. Takže doufám, že to zítra užijete taky, ten štědrý den. A já mám pro vás samozřejmě už připravený na zítra video. Ale jak můžete čekat, tak to spíš bude jako taký hezký rozloučení, než něco, co byste měli sledovat a marnit tím svůj volný vánoční čas. Já bych to asi v tuto chvíli už ukončila. Snad jsem pozbírala nějaký záběry z dneška. My jsme to měli fakt takový beauty odpočinkový, kosmetický, nechtový. A ukázala jsem vám mezi tím i nějaký věci jiný, takže si myslím, že snad to bude dobrý. Mějte si krásně a zítra u posledního 24. vlogmas. Pa!